tomhle videu vyrobíme největší Fizzyho drink na světě. Potom s tím překvapíme samotného Fizzyho a ten 220 litrový drink vypijeme. Nebo se to aspoň pokusíme. Právě přebíráme barel, který už za chvilku bude plechovkou Fizzyho drinku. Jo, je fakt obrovský, jako je třeba velký jak já, ale to je jedno. Hej, počkej, můj utíká. No a do tohohle barelu se dá nalít 220 litrů pití. Naložíme teďka do auta. A Fizzyho pití má 250 ml. To znamená, že budu potřebovat 880 plechovek Fizzyho pití, abych naplnil tady tenhle ten barel. No ale ještě předtím, pojďme tenhle barel proměnit na obrovskou Fizzyho plechovku. Hele, ještě jsem ten Fizzyho drink ani neochutnával, ale co jsem viděl z recenzí, tak nejlepší by měla být ta malinovka. Chutná to jako úplně klasická malinovka. Takže pojďme udělat malinovku. Ale zavaláme se na to pomoc, jo. No, hele, čau. Teďka točím video, kámo, já bych potřeboval 2D obrázek Fizzyho pití, abych si to mohl vytisknout. Cože, počkej, ještě jednou. Já potřebuji etiketu Fizzyho malinovky a hodně rychle, do půl hodiny to potřebuji mít. Kámo, a na co takhle potřebuješ Fizzyho etiketu? Já dělám největší Fizzyho drink na světě, víš? Tady mám takhle barel, jo, kámo, hnedka za sebou. Okej, dobře. Já bych si to udělal, ale on už za 4 hodiny mi bude volat Fizzy a já chci s tím překvapit, ale jako nevypadá to zatím moc dobře, já zatím mám jenom barel a potřebuji to mít celý hotový. Takže fakt potřebuji tvoji pomoc. Okej, takže chceš udělat obal na Fizzyho sud? No jo, tak jo. Hodně štěstí. Dobrý, čau. Vezem vzadu Fizzyho plechovku. Jako podle mě by Fizzy tohle měl začít vyrábět reálně v takovýhle velikosti, protože jako je to takový dobře skladný, že i v mém malém autě se to prostě hezky vejde prakticky a zároveň toho pití prostě máte hodně, jo? Že se to dokážete jako dobře napít, jak 200 litrů je podle mě úplně ideální. Zlej, já stavím raketu. Jedeme si s barelem. No a teďka teda jdeme do tiskárny, aby nám vytiskli ty obrovský polepy. Ok, já jsem teďka na notebooku podívat na to, jak se to Lukovi podařilo. Ukáž? Ok, to vypadá fakt dobře. Jdeme ho teďka vytisknout. Ok, takže přesunu do té tiskárny a mám jenom bílej papír, protože se budete fakt hrozně divit, ale řekl mi, že prostě na takhle velký papíry netisknu po malých kusech, protože se musí připravit a tak dále. Jenom já fakt nevím, jak to na ně mám potisknout, protože normální tiskárna to netiskne. Takže teďka budu muset obvolat všechny tiskárny v Brně a snad mi někdo odpoví během 2 hodin. Potřebuji vytisknout, už teďka mi zbyly asi jenom 3 hodky, aby volat Fizzy a mám mu to ukázat hotový, kámo, já mám jenom ten barel. Tak jo, kámo, jsem mega rád, podařilo se mi to někde domluvit. Bude to stát 1000 korun vytisknout potiskej na tohle, což je celkem hodně, ale za asi hoďku a půl to budu mít hotový. A tím pádem, dokud budu čekat tady na tohle, tak jsem se rozhodl, že musíme sehnat ty Fizzyho drinky, potřebuji celkově 880 a bojím se, že se mi je nepodaří sehnat, takže jo, držte mi palce. Tak jo, jsem dojel na lokaci, kde oficiálně Fizzy prodává svůj drink. Jestli tady už je vyprodaný, tak máme fakt velký problém, protože potom už jsou akorát u nějakých malých vietnamských obchodek a tam to nikde není jistý, musel bych prostě projet všechny vietnamské obchody. To se mi hrozně nechce. Já už nevěděl, jste někde tady Fizzyho drinky. A víte, jak by se prodávají? Tak díky, hala. Takže bohužel tady nemají nic. Ale zákazník, co přišel přede mnou, si těch Fizzy drinků koupil 30. Na on byl tak hodnej, že mi dal jeden Fizzy drink, ale kámo, on jich má třeba 40. A teďka teda budeme muset objezdit nějaký asi večerky a zkusíme někde najít víc Fizzy drinků. Zamčeme a jdeme se podívat do další večerky. Máme jeden Fizzy drink, 879 zbývá. Máme ještě takový záložní plán, o který vám řeknu až za chvilku, protože Fizzy mi bude volat už během hodiny až 2. Nezbývá mi moc času, já nebudu vám hlát. Jdeme tady do tohohle super mini marketu. Máte tady Fizzy drinky? Fizzy drinky? Dobře, se zase podívám. Tak jo, prošel jsem pár obchodů a zatím jsem nikdy žádný Fizzy drink nenašel, což mě trošku stresuje, ale aspoň jsem si koupil oběd, jo. A protože jsem nesehnal Fizzyho drinky, nadešel čas na můj náhradní plán. Konečně se mi podařilo sehnat ten potisk. Tak jo, musíme jenom dojet domů rychle, hlavně to musíme stihnout. Tak jo, tady máme tu Fizzyho etiketu, tak se tohle odneseme domů a trochu se bojím, jak ten barel vytáhneme po těchhle schodech nahoru. Pojď za mnou. Neseme první největší Fizzyho drink na světě domů. Máme barel, let's go. Teďka ho musíme přidělat na Fizzyho plechovku. Máme tady největší etiketu na světě, Fizzyho drinku. A wow. Teďka co musíme udělat, je to jenom oblepit okolo toho barelu. Mělo to být přesně, ale upřímně, podle mě to vůbec nevadí. Mega, okay, hele, vezmeme izolepku. Teďka to kámo tam chytí doma. Teď to je přitisklý, že jo, ale to prostě sletem dohromady. OK, takže to máme slepení a teďka já zbývám možná tady nejdůležitější věc. A to je ten Fizzyho drink naplnit, jo. Protože vypadá krásně a zevnitř je prázdný. Jako já. Musíme to naplnit, kámo, malinovkou. Na k tomu máme tuhle chvíli jednu Fizzyho lahvičku. Poslouchej novou songu, dáme pokec, protože v ní jsem. Kupuj merč, to je svůj terč a dávej odběr. Teďka můžete vidět, jaký je rozdíl oproti reální velikosti. Ale ještě předtím, než to budeme naplňovat, tak ochutnáme. Voní to jako levná kola. Není to přímo špatný. Nejsou takové takový ty kole, který máte třeba za 10 korun. Dá se to. Je to dobrý. Už jdeme najít první část Fizzyho drinku. 3, 2, 1, teď. OK, hele, to se vůbec jak neplní, kámo. OK, máme tam takovou malou kaluži. Vy si říkáte. Máme tam nic a máme jenom jeden Fizzy drink. A ten se teďka právě vylil, ty blbečku. Počkej, kámo. Pěš pro ten materiál.
Je to sirup, jdem doplnit sirupem a vodou. A kámo, schválně uděláme takový prank na fyzio. Jestli poznáš, že v tom je sirup a voda a není to reálně jeho fyzio drink, protože chceme, aby to bylo malinový, tak jsme vzali malinový sirupy. Teďka je tam prostě nalijeme, namícháme to s vodou. Prvně ale nalijeme sirupy, protože když doma si naliju prvně sirup a pak vodu, tak je to lepší. Klidně tak uděláme, klidně to tam nalij, podělí to tam. Jak to je? To je úplně takový hustý ten sirup. Reálně bychom ještě nenaplnili ani tu podlahu toho barelu. A jsme vylili celý sirup a celý fizzy drink. Můžeme to ještě vypláchnout. Ty máš normálně nejlepší lifehacky na sirup. Červený déšť, kámo. Tam pořád vůbec nic není, kámo, tohle je hrozný problém. Červený to je dost, ale tam málo pití. Myslíš, že by to třeba fyzi poznal, kdyby se do toho vyšli? A Kubo, jak tohle teďka ho dáme naplnit vodou? Je to 200 litrů jako vody, co potřebujeme. Budeme asi potřebovat hrnec nebo něco prostě velkýho a budeme to přelívat. Hrnec, já mám nápad, jo kámo. O tenhle trichtýř zvládne 200 litrů vody. Dobře. Ale reálně to můžeš třeba lít tady po tomhle a potom bude trichtýře. Máme tady ten barel. A nebo teďka dáme přesunout. Teďka to budeme se přesunout z tohohle koutku do toho barelu. Pokud. Já bych se přesunout tady izolepou, Okay. Tak kámo, už to drží. Tohle se bude tenhle kámen úraz, že se to urve tady upřímně. Protože tady to nedrží, tak použiju svoji ultra drahou izolepu. Až moc krátky. Ne, tohle úplně udrží kámo na pohodu. Tak pojď, pusti. Tak jdeme jenom trošku vody. Tohle se tady náš systém jak naplnit bez hadice. No, teď ale bokeh. Ono to ani nechce tít skrz upřímně. Podle se nějakým hrnce nebo něčím, ne? Druhý pokus. To bylo dobrý. GG. Počkej, tohle fakt open. Tak jo, myslím si, že se měli promíchat a ten sirup není spot, takže jdem to zamíchat. No, hnedka to vypadá líp, hala. Dáme tam ještě jeden sirup, hala. Ty máme rovnou vodovat hezky. Jo, jo. Tak jo, hala, první ochutnávka našeho fyzio drinku. Jako není to vůbec špatný, hala. Jak zahrál. To by měla být jakože reklama. Že voda pochází z vodopádu hor. To je tady tohle. Další kastrál. Tak já už prakticky se v půlce toho objemu toho barelu. Ale tady dáváme kastrál, to co nejchají. Takže upgradenuli jsme na větší kastrál. Protože nás jenom posledních 15 minut než. Mám poslední šanci zavát fyzivu. Ještě tam chvíli dojďte sirupy. Skoro jsme to naplnili, přidáme poslední sirup. Tak jo, máme to a ještě to rychle zamícháme, jdem volat fyzimu, fyzi už čeká netrpělivě na nás, takže... Dobrý myslel, hlavně důležitý mu říct, že jsme to celý dělali tady touhle fyziho malinovkou a já doufám, že to fakt kámo nepozná. Voláme teďka fyzimu, já jsem hrozně těšil, až mu to ukážeme. Hej, čau! Čau, zdravím! Možná to může vypadat, že jsem jenom v kuchyni, jo, a jen tady takhle sedím, jo, ale mám tady něco vedle sebe, jo. Jseš připravený to vidět? OK, jsem připravený. Hele, co tady mám? Oh, to je obrovská plechovka fizidrinku, nebo... Jo, kámo, největší plechovka fizidrinku na světě. To není jenom jako plechovka, jo, ale dokonce jsme to aj vylili fyziho drinkem! To? Kolik se tam těch plechovek tak vešlo? Má to 200 litrů, takže 800, kámo. Ale vidíš, že to není úplně plný, hele. Wow, hustý, tak to je super. No, jako vypadá to jako ta plechovka, že jo? Jo, je to super, je to okay. Je to jiný. Já jsem na prank. To si děláš. Tady jsme tam malinový syrup, kámo. Ale, jedna hlavička, to je všechno, co tam zůstalo. A všechny fizzy drink tam je. Je tam fizzy drink. Tak super. Teďka, protože tím chcem plýtvat, tak jdeme se challenge, kdo toho vypije nejvíc. Na zdraví. Ty vole. Jako první, tohle jsou půl litry. Už jako litr máme cca, to jsou dva hrnky. Končíš po dvou. Já už jsem dal tři, tímhle už jsem vyhrál. Běžte dolů a klikněte na tlačítko odběru zvonečku, znáte to.